Námořní objevy a mořeplavci Část šestá V minulé části jsem vyprávěl o osudech dánského mořeplavce a objevitele v ruských službách Vitu Beringovi. Při jeho plavbách však byli účastní i pozdější významní ruští mořeplavci a objevitelé, především co se severu země týče. O posledním z nich jsem nestihl říct jeho osud a činy, a tak se nyní na Čeljuskina, po jeho šiméně byl později pojmenován slavný sovětský ledoborný parník, který měl též velice zajímavý, i když tradický osud. A tak se na tohoto mořeplavce podívejme poněkud podrobněji. Minulou část končil líčením mládí Čeliuskina až do jeho nástupu do ruského válečného námořnictva a jeho pověřením prvními úkoly. Končil jsem roku 1720, rokem 1727 a nyní tedy na toto datum naváží. Semion Čeljuskin byl v letech 1773 až 1743 účastníkem tzv. Velké severní expedice Vita Beringa, o které jsem již podrobně povídal. Čeljuskin v této expedici působil jako kormidelník v oddílu poručíka Vasilije Proništěva, Mimochodem ten byl taky velice zajímavou postavou, výzkumníkem a objevitelem, ale pro účely tohoto cyklu se o něm zmiňovat nebudu. V létě roku 1735 se Čeliuskin plavil právě s 50 členy tohoto oddílu od delty řeky Leny na západ k K dispozici měli dvojšalupu Jakuck, což byla číč, říční loď vybavená vesly a plachtami, ale s plochým dnem. Po strastiplné měsíční plavbě šalupa dorazila k Sibirskému moři a pokračovala v plavbě podél pobřeží, přitom tu byl právě Čeljuskin, kdo prováděl všechna měření hloubky moře a zakresoval do mapy přesné pobřeží. Byl konec srpna a expedice horla pokračovat v průzkumné cestě ale tehdy ji začal foukat silný a ledový vítr a začalo velmi hustě sněžit. Zima toho roku přišla neobyčejně brzo a proto musela výprava založit zimní tábořiště v ústí řeky Oleňok. Zásob měli dost, ale nepočítali s kurdějemi. A ty udeřili. Onemocněla většina posádky, včetně velitelé Proniščeva, a tak na jaře roku 1736 vyrazila výprava na další cestu, ovšem nyní již pod velením Čeljuskina. Velitel byl totiž kurdějemi těžce nemocen. Dopluli za ústí řeky Anabaru a tam narazili na neprostupné kry. Celý Chataňský záliv byl jimi zatarasen. A tak museli změnit kurz a pluli podél poloostrova Tajmir, kde objevili dva neznámé ostrovy. Jenomže i tam jim další plavbu znemožnil souvislý let. Na konci srpna téhož roku utrpěl velitel výpravy Vasilí Proništěv otevřenou zlomeninu holení kosti a na následky této sepse, protože dostal sepsy, zemřel. Velitelem se tak stal Čeliuskin. Vrátili se zpět do Jakucka a výsledky svého pozorování odeslal Čeliuskin do Petrohradu. Po opravě lodi Jakuck vyplula další výprava, tentokrát pod velením Charitona Laptěva. A Čeljuskin zde byl jeho zástupcem, navigátorem a kormidelníkem. To bylo v červnu roku 1739. A opět je zaskočila brzká zima, takže museli znovu přezimovat u ústí řeky Chatangi, kde jim v zimě hodně pomohli místní domorodci, Evenkové. V létě roku 1740 pak opět zamířili k severu, jenomže při pokusu proplout ledové kry jim ledy rozdrtily loď zachránili se a tak se vydali na pěší pouť. Zatímco Čeliuskin poslal většinu posádku zpět na základnu, sám se vydal se třemi domorodými průvodci a pěti psími spřeženími na průzkum dalekého severu. Denně urazili na 60 verst. Při návratu již za třeskuté zimy jim pošla většina psů hlady a jak později popisoval sám Čeliuskin, jeho samotného a průvodce, stejně jako zbytek psů, zachránil jen zcela náhodně ulovený medvě. Otočili se a dne 8. 1742 dospěli k nejsevernějšímu cípu kontinentální Euroázie, který nazvali severovýchodním misem. Čeliuskin z průvodců překonali celkem více než 6300 kilometrů. A zcela vyčerpaní se vydali na cestu zpět. Od smrti z hladu a vyčerpání je zachráněn Laptěv, který se je vydal hledat. Měli štěstí, našel je. V březnu roku 1743 se Čeljuskin vrátil do Petrohradu a pracoval na různých pozicích baltské flotily. V roce 1746 vedl carské jachtě Kněžna Alžběta. V roce 1751 byl povýšen na poručíka. V roce 1754 na kapitána a 18. prosince 1756 kvůli nemoci odešel na odpočinek. Vrátil se do Tulské gubernie, kde po smrti svých příbuzných zdědil několik panství. Podle moskevského historika Bogdanova zemřel pravděpodobně v listopadu roku 1764 ve vesnici Bosarevo. Bohužel jeho hrob se nedochoval. Čeluškinová cesta samozřejmě s domorodými průvodci znajícími krajinu, byla naprosto výjimečným činem, především vzhledem k její až neuvěřitelné délce v těžko prostupném a ledovém terénu. A přibližně sto let po jeho heroickém výkonu začali někteří salonní vědci, kteří po celý život nevytáhli paty zvířátých pracoven, o jeho cestě pochybovat a označili jej za podvodníka, který si všechno vymyslel. Pak se ale do čeljuskyněných zápisů, měřených a podrobných popisů nejen průběhu cesty, ale i morfologie krajiny, tak se s tím zabýval ruský vědec německého původu Alexander von Mittendorf. Jinak to byl velmi vážený akademik. A ten po opravdu pečlivém a dlouhém prostudování všech materiálů čeljuskina naprosto tohoto muže rehabilitoval a nejen to považoval jej za chloubu ruského námořnictva a jednoho z předních ruských polárníků. Prosadil v roce 1842, tedy Alexander von Midentorf, přejmenování nejsevernějšího misu Ázie k Čeliuskinově poctě jeho jménem. A od té doby se tak jmenuje. A opět, ještě později, norský světově prosulý polárník Roald Amundsen ve své knize uvádí, že Čeljuskin popsal mis a okolí tak dokonale a tak přesně je zmapoval, že nemůže být naprostých pochyb, že mis už skutečně dosáhl. Z tohoto příběhu jasně vyplývá, že se z klidu pracoven některých věců skutečně nedá poznat pravda že je nutné na tom, kterém místě skutečně být. Dnes je Semyon Ivanovič Čeliuskin řazen mezi světově nejvýznamnější polárníky a badatele, stejně jako mezi přesné kart kartografy. A jak jsem mi říkal, nejsevernější mis je pojmenován právně po něm. A nejen to, je po něm pojmenována i část poloostrova Tajmir a hlavně byl po něm pojmenován ledoborný parník, který nikoliv ledoborec, který proplul Severní mořskou cestou bez pomoci ledoborců. A to i přesto, že skončil tragicky. Čeljuskyn, ten ledoborný parník, je proto přezdíván sovětským Titanikem. Domnívám se, že jeho příběh je natolik zajímavý, že není od věci se o něm trochu zmínit. Nakonec tento cyklus přece je o námořnicích, námořních objevitelích a jejich příbězích. Čeluskyn byl sovětský parník spevněný pro plavbu arktickým mořem a ledem za účelem proplutí severní mořskou cestou z Murmansku do Vladivostoku. Nebyl to ledoborec. Cílem jeho expedice bylo zjistit, Zda by tuto cestu mohla v jedné sezóně absolvovat i jiná loď než jenom ledoborec. Ty to už dokázali. Byl postaven v Dánsku a byl spuštěn na vodu 11. března 1938, eh, 17, 30, de, 1933, pardon, 1933. Dánská loděnice loď původně pojmenovala Lena, ale ruskou stanu okamžitě po převzetí a zaplacení tak byl přejmenován tou ruskou stranou právě po legendárním polárníkovi na Čeliuskin. Velitelem odvážné, ale velmi riskantní expedice byl tehdejší, snad nejlepší znalec severu a polárník Oto Julievič Schmidt. Přičemž kapitánem lodě byl Vladimír Ivanovič Voronin. Na palubě bylo celkem 111 členů posádky. Z Murmansku vyplul Čeliuskin 2. srpna 1933 sice proplul velkou část severní cesty bez úhony, ale v září téhož roku uvízla loď v ohromných ledových polích, kde zamrzla v ledu. Vymanit to nešlo. A tak loď pouze driftovala, což znamená, že se pohybovala spolu s celými ledovými poli podle vodních mořských proudů. Dlouho, velmi dlouho loď odolávala útokům ohromných mas ledu. Některé ledové hory, které hrozily rozdrcením parníku, byly posádkou odstřeleny. Ale nakonec byla 13. února loď rozdrcena ledem nedaleko ostrova Koljúčin v Čukotském moři a potopila se. Posádce se podařilo na rozdíl od Titaniku uniknout a zachránila z lodi nejen zásoby potravin, ale i další technické vybavení, takže na veliké kře, kterou srovnala, vytvořila přistávací a vzletovou dráhu. Přitom se vyznamenala nejen posádka, ale především piloti velkých dopravních letadel, uspůsobených pro přistávání na ledu, kteří celou posádku z ledové kry zachránili. Tehdy v té době se přijalo nejvýznamnější sovětské vyznamenání, hrdina Sovětského svazu. A piloti, kteří zachránili Šmitovou výpravu, byli jejími prvními nositeli. Kromě letounů sovětské výroby Polikarpov R-5 a civilní verze sovětského bombardéru TB-1, což byl Tupolev, byl ve Spojených státech zakoupen a do Sovětského svazu dopraven i letoun Consolidated Fleetster, se kterým přiletěli i dva amriští mechanici. Ti byli za záchranu dosečníku vyznamenáni Leninovým řádem. Protože se parníku podařilo doplout až k okraji Beringova průlivu, byla expedice považována za úspěšnou. Následovaly další expedice, které nalezly výhodnější trasu a tak od roku 1935 byla cesta už využívána oficiálně i pro obchod. Když potom v roce 1936 hrozil válečný konflikt, konflikt s Japonskem, proplula touto cestou celá balská flotina válečných lodí. Vrak Čeliuskina byl nalezen v září 2006 v loubce 50 metrů nedaleko misu srdce kameň. Tak to bylo vše o Čeljuskinovi. A nyní se podíváme na mořeplavce dalších národností. Nejprve se podívám společně, podíváme společně na mořeplavce Francie. Těch významných bylo mnoho a tak si budeme povídat jen o několika z nich. Již jsem o jednom z nich hovořil, byl to Cartier. Nyní se podívám i na dalšího a to nejvýznamnějšího mořeplavce a objevitele. Podívám se nejprve na toho nejstaršího, tedy podle letopočtu. A byl to Jean de Betancourt. Kdy se přesně narodil, se neví, ale předpokládá se rok 1362. Zemřel pak ve věku 62 nebo 63 let v roce 1425. Byl to jeden z prvních mořeplavců, který sloužil jinému nežli vlastnímu králi. V jeho případě to byl král španělský. Betancourt vedl jednu z prvních objevitelských expedic podporovaných španělským králem v roce 1402. Při této expedici objevil Kanárské ostrovy. Nejprve přistál na severní straně ostrova Lanzarote a dobil tento ostrov pro španělskou korunu. Tam musel porazit vzpurné domorodce, kteří tam byli. Zde si zřídil svou základnu a odtud dobil v roce 1405 ostrov Fuerteventura. A ve stejném roce i další ostrov El Hierro. Přitom samozřejmě sesadil místní náčelníky a věděl, proč to dělá. Španělský král Jindřich II. Kastelský si i přes odpor prosadil jmenování francouzského šlechtice Bétenkurta králem Kanárských ostrovů, proto to dělal. Faktem ale je, že vždy Bétenkurt uznával Jindřicha III. jako svého vládce. Zajímavé ale je, že na stáři opustil své království. Nevrátil se ani do země, která jej poleta živila, ale vrátil se domů do své vlasti, do Francie, kde také svůj život dožil. Z této doby více informací o tomto mořeplavci není. Jenom to, že v podstatě objevil a dobil pro španělský trůn Kanárské ostrovy, které Španělsku patří dodnes. A teď se podívám na dalšího z celé řady jmen, kterého jsem pro tento cyklus vybral. Je to Louis Antoine de Bougainville, který jako první proskoumal některé končiny Tichého oceánu. Narodil se 12. listopadu 1729 v Paříži a zemřel tamtéž o 81 let později, tedy přesně 31. srpna 1811. Pocházel z nižší šlechty. Která ovšem obsazovala vyšší úřednická místa v královské státní správě. Z Bugenvillyho je zajímavé, že v mládí vůbec netíhl k moři, ale věnoval se nejrozmanitějším činnostem. Vystudoval práva a stal se skvělým obhájcem. Zajímá se o matiku, jeho spis pojednání o integrálním počtu mu vynesl členství v londýnské královské vědecké společnosti. Zároveň se v jeho osobnosti snou byl vědec, výzkumník s velikým bouřlivákem. Intriky, časná milostná dobrodružství, následné souboje s podváděnými manželi, to byl jeho život mládí. Za sedmileté války byl vyznamenán za jeho obranu Kébeku v na Kanadě kde prokázal velkou statečnost i rozvahu, a také smysl pro strategii. Pak v roce 1763 musel vyměnit vojenskou uniformu za námořnickou. Tomu již bylo 30 let. V tento rok byl totiž vyslán, aby založil francouzskou kolonii na Malvínách. Dnes jsou to známější Falklandy. Úkol splnil, ale po dvou letech, na silný nátlak Anglie a Španělska, musela být tato kolonie zrušena a vyklizena. A předání Malvin Španělům byl pověřen právě Buganville. Svého dalšího úkolu se zostil výtečně. Ale přitom zároveň přesvědčil krále Ludvíka XV., že pro zvýšení prestiže Francie byla, by jeho mise na Malvínách měla pokračovat cestou kolem světa, která by dala zapomenout na hořkost neúspěchu v diplomatickém jednání o Malvíny a jejich vyklizeň. V prosinci roku 1766 se davy zvědavců loučili v přístavu Brest se dvěma vznosnými koráby s válečnou plachetnictví Budos a trojstěžníkem Etoal. Výpravy samozřejmě velel Bougainville, Bougainville. Měl od krále oficiální úkol obeplout zemi, ale krom toho měl i neoficiální zadání proskouvat moře i země mezi západním pobřežím Jižní Ameriky a východní Indií, ale hlavně měl zejména objevit bálinou zemi Terra Australis. To vše proto, aby se mohla rozvíjet francouzská kolonizace Tichomoří. Diplomatický úkol předat Malviny trval Bougainvilleovi rok. A proto se jeho lodi vypravili na objevitelskou plavbu teprve v prosinci roku 1767. Propluli velmi bouřlivým megališovým průlivem a vpluli do Tichého oceánu. První pevninu objevila výprava 21. března 1768. Byla to skupina nízkých ostrovů porostlých chudou vegetací. Pojmenovali je nebezpečnými ostrovy. Dnes se to však jmenuje Tuamotu. Počátkem dubna se před posádkou objevila z moře vystupující vysoká hora, dominující zelenavému ostrovu. Bylo to Tahiti, perla mezi tichomorskými ostrovy. Bougainville nechal zakotvit a posádky vystoupit z lodí. Námořníci byli přijati neobyčejně v Lídně. Domoroci se k ním chovali velmi střícně, takže posádkám připadal život na Tahiti jako v ráji. Bougainville jej pojmenoval novou kitherou a prohlásil za francouzskou državu, i když necelý rok před ním na ostrově působil anglický kapitán Samuel Wallis, který ostrov prohlásil za anglický majetek. Jak se Bougainville dozvěděl? Jenomže Angličané se k domorodcům nechovali zrovna přívětivě a mnohy až surově a proto se k velmi přátelským francouzům chovali o to přívětivěji a přátelštěji. Docházelo sice k drobnějším krádežím, který se ostrované dopouštěli až z dětinské zvědavosti, ale rozený diplomat Buganville všechny problémy s náčelníkem řešil v klidu a s noblesou. Dvanáct dní kotvili lodi na Tahiti. A když pak dal velitel výpravy rozkaz k odplutí, mnohým mužům z posádky se to ale vůbec nelíbilo. Vzali sebou i jednoho místního mladíka. Jmenoval se Auto Turua, který chtěl poznat vlast svých nových přátel. Byl jim užitečný jako lodivod, dobře znal okolní moře i s jeho úskalými, ale jako tlumočník se neosvědčil, protože řeči obyvatel dalších tichomorských ostrovů naprosto nerozuměl, stejně jako francouzi. po dvou týdech plavby pak ale utrpěl šok, neboť se domníval, že plavba do Francie potrvá právě tak oni dva týdny, Delší plavbu si vůbec nedokázala představit. V květnu se obě lodi dostaly na delší čas do oblasti absolutního bezvětří, které později vystřídala jedna bouře za druhou, takže se plavba stávala, stávala nebezpečnou. Nakonec nepřízem počasí lodě šťastně překonali a před nimi se objevily nové ostrovy. Nejprve to byl dnešním jménem ostrov Espiritu Santu, a za ním hned celou skupinu ostrovů, které se dnes jmenují Nové Hebridy Vanuatu. Na jich a západ od nich byl jen širý oceán. Aniž by to byl tušil, vydal se Buganville správnou cestou k objevení Austrálie. Ale po delší plavbě se mu ve stejném kurzu zabránili mělčiny, které se z čistá jasna objevily na širém moři. Nesvíme, co tehdy Buganville nemohl ani tušit. A to, že narazil na vnější hranu Velkého bariérového útesu. Ten je největším korálovým útesem světa. Táhne se od Queenslandu v délce přes 2000 km a je na něm přes 600 ostrovů a ostrůvků a stojí na cestě právě k Austrálii. Buganvil nechtěl riskovat ztráty lodí a ohrozit životy posádek, proto raději otočil a vydal se směrem k Nové Guineji, kam se lodě dostaly složitou plavbou hustou sítí atolů a mělčin. Propluli přitom mezi dvěma z dnešních šalamounových ostrovů, přičem jeden z nich nese po něm dnes jméno Buganville. Plavba již ale trvala příliš dlouho. Potraviny se kazily. Museli být zavedeny příděly naprosto stejné jak pro posádku, tak i pro velitele a taky začali řádit kurděje. Ale také mnoho mužů z posádky začalo trpět pohlavními nemocemi, které si námořníci přivezli z přátelské Tahity. Počátky si odpočinuli nejdříve na ostrovku Buru, kde byla holandská faktorie a také lékař, a hlavně potom až v Batávii, odkud se obě lodě vydali na plavbu domů přistáli v polovině března 1769 v saint Malo. Tato první velká francouzská plavba kolem světa trvala dva roky a čtyři měsíce. Jeho výprava splnila především své politické poslání. A navíc dosáhla významných vědeckých úspěchů. Většina ostrovů a ostrovků sice již byla známá i předtím, ale její velitel a hlavně vědci cestující na obou lodích značně upřesnili hydrografii, topografii a klimatologii Tichého oceánu, takže jejich následníci se už v této oblasti mohli pohybovat mnohem bezpečněji. Buganville byl přesvědčeným zastáncem jižní země, ale dosažené výsledky mu přinesly velké rozčarováno, prostě ji neobjevil. Jeho kniha Cesta kolem světa, vydaná v roce 1769, se stala bestsellerem. Jenomže úspěch zbudil i závist a vytvořil mu četné nepřátelé ve velení francouzského loďstva. K tomu se přidal i jeho románek s královou milostnicí, Madame du Barry, což jej vedlo k celé řadě soubojů a on je vyhrával. se dožil vysokého věku, ale nebyla to léta strávená v poklidu. Účastnil se americké války za nezávislost, načas vedl i brestské eskadře, a krátká přízeň krále Ludvíka XVI. mu za francouzské revoluce vynesla i vězení. A to mohl být moc rád, že neskončil jako jeho král či královna pod gilotinou. Teprve Napoleon Bonaparte plně ocenil jeho zásluhy a pověřil celou řadou čestních funkcí. A nyní se podíváme společně s vámi na dalšího velice slavného francouzského mořeplavce, velmi věhlasného, objevitele a vojáka. Jmenuje se Jean-François de la Perouse. Na rozdíl od předešlého mořeplavce se la Perouse příliš vysokého věku nedožil. Narodil se 23. srpna roku 1741 a zemřel 31. prosince 1788 ve věku 47 let na ostrově Vanikoro. Pocházel ze šlechtické rodiny z Jižní Francie a byl nejstarším z jedenácti dětí. Po studiích na jezuitské koleji v Albi vystoupil v roce, vstoupil v roce 1756 do královského námořnictva v Brestu. Jako námořník se plavil po mnoha mořích, bojoval i v sedmileté válce v Kanadě. V roce 1772 byl odeslán na Mauritius, kde byl jmenován guvernérem jeho velitel ze sedmileté války. Nakonec tam strávil pět let, přičemž se zamiloval do mladé a velmi krásné kreolky Eleonor Broudů. I přes tvrdý nesouhlas rodiny, která chtěla, aby se oženil se šlechtičnou, se s ní v roce 1783 v Paříži ozenil. V létě roku 1785 pověřil maršál de Castries, byl v té době francouzským misem námořnictví, Laperů se vedením výpravy do Tichomoří. Hlavním cílem této výpravy bylo prokázat existenci severozápadní cesty, spojující Atlantický, Atlantický s Tichým oceánem. Ministerstvo vybralo pro výrobu dvě zásobovací lodě, ale pro účely nebezpečné výpravy byly přestavěny a poměrně bohutně, mohutně vyzbrojeny takže byly označovány jako válečné fregaty. Byly též přejmenovány, a to na Buzol a Astrolábe. Každá loď uvezla náklad 500 až 600 tun. Jejich délka byla 41 metrů a šířka 8,75 metrů. Kapitánem Astrolábe byl Paul Antoine Marie Fleurio de Langle, kapitánem Buzol byl sám La Perouse. Výpravy se též zúčastnila skupina vědců mimo jiné známý astromou a matematik Dažele, geolog Lamanon a botanik, botanik Lamartin Martinier. Jelikož měla výprava pečlivě mapovat celou trasu, byl na palubě i kartograf. Celkem se výpravy zúčastnilo 114 osob a jedna pikantérie, o které se příliš neví. Jedním z vehementních žadatelů, neodbytných a protivných o účast na této výpravě, který byl, podobně jako veliké množství dalších odmítnut, se jmenoval Napoleon Bonaparte, tehdy 16-letý Korzičan. Kdo ví, jak by osud tohoto muže se odvíjel, kdyby se byl na tuto výpravu býval dostal, pravděpodobně bychom tady neměli napoleonské války. Výprava totiž skončila tragicky. Vyplula 1. srpna 1785 z Brestu, doplula, jak tehdy bylo obvyklé, k Madejře, kde doplnila zásoby a 19. srpna dorazila k Tenerife. Tady se načas zastavila, vědci zde založili botanickou a geologickou sbírku a malá část výpravy se pokusila vystoupit na Picodel Teide, nejvyšší horu ostrova a dnesičilého Španělska. Jen pro zajímavost, jedná se o spící sopku s výškou 3718 metrů nad mořem. Pokus o zdolání této hory však nevyšel. A teď udělám vsuvku. Mně se to podařilo, když jsem byl mladý. Nebo, a je to něco úžasného na takový kopec vylíst. Opravdu. Jenomže neměli jsme velký rozhled. Den, kdy jsme tam vylezli s kamarádem, který mi to zajistil, tak byla mlha a mi, ta mlha byla tak vysoká, že se ta špička té, toho kopce, tedy Picodel Tejde, do té mlhy zahálila, takže jsem žádný výhled neviděl. Ale byl jsem tam. Dneska už bych tam nevěles. Pokus o zdolání této hory však těm věcům nevyšel. Potom se expedice vydala na další cestu a 1. února roku 1786 bez potíží obepula Miss Horn. Laperus měl pak v úmyslu doplnit zásoby ve španělském městě Concepción na území dnešního Chile. Ale zjistil, že město již neexistuje. Zničili ho v roce 1751 velmi silné země Tamní domorodci mohle zděděli, že Španělé mezi tím vybudovali nové město stejného názvu, ale o 15 kilometrů dále, u břehu řeky BioBio. Bio. On tam doplul a tam pak z zásoby doplnil. Posléze 8. dubna doplul na Velikonoční ostrov, kde přítomní vědci na palubách obou lodí navštívili kráter Ranokau, velmi známý kráter, a dnes je to přírodní památka chráněná UNESCO neboť se jedná o zcela unikátní kráter dávno vyhaslé sopky, ohromné, která má průměr 1600 metrů a hloubka kráterů činí více než 200 metrů, takže se zde udržuje naprosto zvláštní mikroklima. Laperus plů dále navštívil Havajské ostrovy, ale mnohem východněji než dříve James Cook. Věci opět nazbírali botanické a geologické vzorky, provedli podrobné měření a opravy do map a pak se výprava vydala směrem na Aljašku. Téměř měsíc pak Laperus hledal průliv severozápadní cesty, ale nenašel jej. Za to objevil 14,5 km hlubokou zátoku. Dnes se ví, že to byl fjord a jmenuje se Litua Bay. A tam postihla výpravu 13. července 1786 tragédie. V úzkém vstupu do, zátko, do zátoky kde se vyskytují velmi silné přílivové proudy. Dnes víme, že mají tyto proudy rychlost 9,4 km za hodinu. Se převrhl člun a tři důstojníci a 18 námořníků se tady utopilo. A Peru jsem tato tragédie tak otřásla, že dokonce zvažoval přerušení expedice, ale nakonec se rozhodl pokračovat a zamířil do dnešní Kalifornie, kde v jeho době byla v Monterejském zálivu jen malá španělská pevnost s asi dvěma sty obyvatel. Tam se zdržel při nutných opravách lodí do 22. září, kdy vyplul s cílem západní Tichomoří. Po ste dnech trvání plavby dorazila výprava do Maká, pak do Manily a poté vyrazila směrem k Japonskému moři. Lodě propluly kolem ostrova Formóza dneska se to jmenuje Tchajván, a vpluli do korejského průlivu. Zde objevili daželetů v ostrov. Zakreslili jej pečlivě do map a vydali se k ostrovu Honšů. Odtud byla dalším cílem Tartárie, což bylo od středověku označení Střední a Severní Ázie. Laperus chtěl proplout průlivem mezi Sachalinem a azijskou pevninou, ale to se mu nepodařilo. A tak se obrátil na jih objevil a, a, proplul jiným průlivem, který je po po něm nazvaný Laperusový průliv mezi Sachalinem a ostrovem Hokkaido. Poté vědci výpravy proskoumali Kurinsk, Kurilské ostrovy a 7. září 1787 doplul až do Petropavlovsku na Kamčatce. Tam výpravu opustil Bartoloměj Leseps, který byl pověřen dojet po souši do Francie přes Sibiř a Rusko a odvést dopisy a vědecké materiály výpravy. Lesseps odjel z Petropavlovska 7. října 1787 a cestou přes Petrohrad dorazil do Paříže více než za rok. Přesně 17. října. 1788. Popisovaná místa, která výprava Laperů se navštívila a proskoumala, byla plněním příkazů ministerstva námořnictví. Posledním úkolem výpravy bylo proskoumat, popsat a zakreslit do map pobřeží Austrálie. Zastavili se pro čerstvou vodu 6. prosince 1787 na ostrovy Samoa, ale před odjezdem z ostrova Tutilia byli členové výpravy napadeni do Morotci. Došlo k tomu, že námožníci byli napadeni neočekávaně ze zálohy a dříve, nežli mohli zahájit palbu, bylo 12 členů výpravy zabito. A mezi zabitými byl i kapitán lodě Astrolabe de Langle a vědec Lamanon. Dalších 20 mužů bylo vážně zraněno. Když obě lodi dopluly 26. ledna 1788 do Botany Bay v Austrálii. Setkali se zde s flotilou britských lodí La Perus předal Britům několik dopisů s žádostí dopravení do Francie. V jednom z nich detailně popisoval cestu z Kamčatky a především o tragédii na ostrově Tutuil. Toto byla poslední zpráva, kterou La Perus informoval o své výpravě. V březnu roku 1788 vypula expedice z botanického zálohu, tedy Botany Bay, a od té chvíle je již nikdo nikdy nespatřil. A o dalším osudu výpravy se podlouhá léta vůbec nic nevědělo. Výprava se nevracela. Žádné další zprávy nepřicházely. Nikdo z dalších mořeplaců lodě neviděl. A tak se 25. září roku 1791 vydala na cestu záchranná výprava. <kly> Vedeli další významný francouzský mořeplavec kontradmirál Antoine Bruni de Estrec, Estrecato, Estrecasto, Estrecasto, Prohledal kde co, ale Ola Perusovi nenalezl ani stopu. Až kytnu roku 1793 připlul k ostrovu Vanikoro, který je součástí souostroví Santa Cruz. Zde zahledl, kouře... <kly> Zde zahledl kouřové signály, silné kouřové signály, patrně od trosečníků ale nemohl zde přistát pro nebezpečné útosy obklopující ostrov. A o pouhé dva měsíce kontraadmirál na lodi zemřel a výprava se vrátila. Až 25. dubna roku 1826 vyplula z Tulonu výprava francouzského kapitána Dimonta Dirvila, která se vydala po stopách Laperusovy expedice. A my si nejen o této expedici, ale i do, o dalším z velkých francouzských mořeplavců povíme více a podrobněji a samozřejmě se dozvíme, co objevil Dimond De d'Irville, když se vydal po stopách výpravy La Žil Dimond De d'Irville, byl francouzský mořeplavec, námořní důstojník a objevitel, který důkladně proskoumal velkou část oceánie, ale i Antarktidy, oblasti před Antarktidou a podstatně zrevidoval mapy těchto oblastí. Kromě toho byl vynikajícím botanikem a přírodovědcem, který objevil a popsal novo, mno, no, mnoho nových druhů rostlin. A mimo, to byl, mimo tohle všechno byl polyglot. Představte si, on mluvil, ovládal řečtinu, italštinu, anglištinu, hebrejštinu, čínštinu, latinu, němčinu a ruštinu. A to všechno samozřejmě kromě mateřské francouzštiny. Narodil se 23. května 1790 a zemřel 8. května 1842 ve věku 51 let při železniční nehodě. Pocházel z nižší šlechtické rodiny z Dolní Normandie. Jeho otec zastával funkci soudce a jeho matka, Žilí Viktorie de croix pocházela ze starobilého venkovského šlechtického rodu z Dolní Normandie. Po vypuknutí francouzské revoluce, ta trvala od roku 1789 do roku 1799, byl soudce Dimon 28. září roku 1793 zatčen za spiknutí proti revoluci. V únoru 1794 byl obžaloby ale sproštěn, ale na následky krutého věznění, ale také mučení, o rok později zemřel a jeho žena s dětmi se pak přestěhovala na malé venkovské sídlo v departmentu Orn. Malý žil byl křehké a často nemocné dítě. Ovšem, pozdější život na venkově je zocelil a ozdravil. Když mu zemřel otec, bylo mu sedm let a v jeho životě nastal zásadní přelom. Ujal se její strýc z mladšiny strany, Jean-Jacques François de Croisilliers, a dával mu lekce algebry, latiny, rétoriky a filozofie. Byl to právě on, kdo malého žila přivedl k botanice, kterou si doživotně zamiloval a věnoval se jí. V roce 1802 byl jeho strýc, který byl opatem, jmenován generálním vikářem v Bajó a přiměl svého synovce, aby se přestěhoval s ním. V témže roce začal navštěvovat Kolíč de Bajó, a byl, nebo kolegy, de byl ve třídě premiantem. Jeho matka sněla o jeho duchovní kariéře, jakou měl její bratr opat. V roce 80, 1804 vstoupil žil na liceum v Kén a i zde byl premiantem třídy. Zamiloval si knihy a místní knihovna mu nabídla cestopisy u objevných cest Buganvila, Kůka či Ansona. Navíc mu zde během studia naplno rozhořela vášeň pro botanik. V roce 1807 žádal o vstup na École Polytechnique, ale byl odmítnut pro slabou fyzickou kondici. Snad ze zlosti či vzdoru a přes odpor strýce i matky se Dimond Dirville rozhodl vstoupit do námořnictva. Bylo, sedm, bylo mu 17 let když se zapsal do Námořní akademie v Brestu a i zde patřil k nejlepším žákům, již v této době dával přednost objevitelským plavbám před válečným námořnictvem. Brzy se vyšvil z prostého námořníka na velmi schopného důstojníka, ale přesto i nadále studoval botaniku, ale také astronomii, geologii, entomologii a především jazyky. Velmi brzy získal téměř encyklopedické znalosti. Co mu však chybělo, byly cesty na moři. Protože v té době trvala anglická blokáda francouzských lodí. Nesmíme zapomenout, že Anglie váčila s Napoleonem a proto ona blokáda. Ta skončila, jakmile byl Napoleon v roce 1814 vyhoštěn na Elbu a Dimond Dirville mohl vyplout nejprve do Středozemního moře. Dne 1. května roku 1815 se přes velmi silný odpor matky oženil s krásnou dcerou prostého hodináře z Tulónu. Jmenovala se Adél Doroté Pepinová. Žilová matka svatbu kategoricky odmítla, protože podle ní nebyla nevěsta prožila dosti důstojnou ženou. Nikdy se s Adél nesetkala, stejně jako s noučaty. Inu, ženy někdy dokáží být tvrdší než křemen, známe to všichni. Žila to pak trápilo, ale dal přednost manželce před matkou a musíme říci, že, že Adéle Doroté Pepin, tedy potom Darvil, Durvil, nebo Durville, že byla vzornou matkou a skvělou manželkou. V roce 1819 vyplul Dimond Dervil na hydrografický průzkum Černého a Egejského moře, kde se velmi uplatnil. Prostavil se ale až na další plavbě, v dubnu roku 1820. Málo kdo o tom ale ví. Všichni sice známe nádhernou antickou sochu Venuše Milécké, nebo taky někdy Mélské. Tím, kdo ji však zachránil pro kulturní svět, byl právě Dimond Dirville. A jak k tomu došlo? Sochu našel na svém pozemku vesničan Jorgos 8. dubna 1820 na ostrově Méros. Ten však byl pod tureckou nadvládou a jak známo muslimové ničili vždycky všechno, co nemělo s islámem nic společného, včetně antických soch. Proto Jorgos ukryl sochu rozřeznotou na dvě části před tureckými okupanty, jenomže ti ji přece jenom objevili a zabavili. Ani vesničan, ale ani tureší úředníci význam sochy naprosto neznali. Pak oni řekl vesničan Dirvilovi, ten si ji u Turku prohlédl, a okamžitě poznal její obrovskou historickou cenu. Bez váhání se rozhodl Sochu zakoupit, což učinil. Jenže při převezu výzkumnou lodí hrozilo její poškození. <kly> a proto informovala francouzského velvyslance v Konstantinopoli, který zařídil její odvoz, tedy Venuše Milécké, speciálně upravenou lodí. Převoz se podařil. Venuše Mělská nebo Milécká byla 1. března 1821 předána králu, králi Dudvíku 18. Byla sestavena, slepena, vyčištěna a poté vystavena v Louvru, kde stojí podnes. A z vlastní zkušenosti mohu potvrdit, že Venuše je nádherná. Nádherná socha. Tudíž tím, kdo tuto nádheru prostě zachránil, byl právě Dimond Dirville. Nebylo to ovšem všechno. Z této vědecké výpravy dovezl také bezpočet rostlin, jejich vzorky se staly základem jeho odborné knihy psané v latině, kterou vydal vlastním nákladem v roce 1822. Ale ještě před jejím vydáním se svými výzkumy seznámil francouzskou akademii, takže mu byl koncem roku 1821 udělil řád čestné legie, a byl povýšen na poručíka. Jeho první výprava do Tichomoří se uskutečnila v letech 1822 až 1825. Pravil se na korvetě Kokýl jako první důstojník, kapitánem lodě byl jeho přítel Louis Isidore de Perey. Dyrville měl na starosti botanický výzkum. Expedice navštívila mnoho ostrovů a všude prováděla vědecký výzkum. Byla velmi úspěšná. Získala mnoho dat týkajících se hydrografie, meteorologie, etnografie, ale Dirville se zajímal i o místní domorodou medicínu a dokázal z, z ní vytáhnout vše podstatné pro evropskou medicínu. Sám Dimond Dirville cestou schromáždil přibližně 3000 vzorků rostlin a 1200 vzorků hmyzu, včetně mnoha dosud neznámých druhů. A pak došlo k paradoxu. I když byl cíl expedice splněn <coughs> především zásluhou vědecké práce Dirvila, oceněn byl kapitán výpravy Dipernej. V roce 1826 byl za tuto výpravu povýšen na fergátního kapitána. A ten, kdo to všechno vyskoumal, udělal, Dimond Dirvil, nic. <coughs> Cítil to jako velikou křivdu. A upozornil na tento fakt francouzskou akademii a její přímluvou byl i on, ale až po sedmi měsících povýšen na fregatního kapitána. Nebýt francouzské akademie, tak by, tak by byl eh, samozřejmě bez tohoto povýšení. A nyní se dostáváme zpět ke jménu Laperus. Za chvíli bude o něm řeč. To proto, že v roce 1826 navrhl Dirville novou expedici do Jižního Pacifiku. Ministerstvo námořnictví uvedl jako cíl výpravy jednak jak běžný vědecký výzkum, ale zároveň pátrání po ztracené výpravě kapitána Laperus, která se v roce 1788 ztratila neznámo kde. Loď na počet Laperuse, byla to ta původní Kokil, překřtil také na Astroláb. A jako kapitán 80 mužů vyplul 25. dubna 1826 do Tichomoří. Loď zamířila podél Afriky k Tasmánii a Novému Zélandu po proplutí Kukova průlivu, zamířila na Fidži, kam dorazili v květnu roku 1827. Odtud výprava směřovala za neustále vědecké práce přes Vanuatu, pak mapovali severní pobřeží Nové Gvineje a další přilehlé ostrovy. Potom pokračovali opět k Zakotvili Hobartu, což je největší město Tasmánie, a tam získali informace o ztracené výpravě. Poskytl mu je irský kapitán Peter Dillon. A na základě jeho informací vyrazil Dimond Dyrville k ostrovu Vanikoro, na Šalamounových ostrovech. Přistál tam 27. února 1828 po velmi pomalém proplítání se těmi mělčinami a útesy a skutečně nalezl zbytky z troskotání Laperusovy výpravy a nechal na tom místě vstyčit pomník. Pojďme si říct něco více o zjištění osudu výpravy Laperuse. Jirský kapitán Peter Dion totiž nalezl mezi korálovými útesy ostrova Vanikoro Několik předmětů patřících bezesporu La Perusově výpravě. V lednu roku 1828 pokračoval v pátrání a naleze zbytky vraků obou lodí výpravy. Vedle nich, nebo poblíž, se nacházelo mnoho dalších předmětů. To vše pak Dirwild, který se to dozvěděl, oznámil úřadům, ale na všechno se zapomnělo. Pojďme však dále. V roce 1964 byli v moři mezi, ostrovy, mezi útesy ostrova Vanikoro znovu nalezeny vraky obou lodí, tehdy ovšem neidentifikovatelný. A čas plynul. Až roku 2005 se na Vanikoro vypravila francouzská vědecká a potápická expedice s cílem nalézt na souši i v moři důkazy o stroskotání Laperusovy výpravy právě na Vanikoru. V květnu nalezla výprava v hloubce asi 15 metrů mosazný sextant z lodi Buzol. Tento nález na, na, naznačuje, že loď pravděpodobně při, při cyklonu narazila na útes a potopila se. Pravděpodobně při této katastrofě všichni členové posádky zahynuli. Druhá loď, Astrolap, neskončila tak tragicky a dosáhla korálového zálivu. I když se potápěla. Byly to zřejmě tičenové posádky a stoláb, který se na ostrově zachránili a později dávali Destrojenovi kouřové signály. Expedice nalezla několik desítek předmětů z Laperusovy expedice, například lodní dělo, sklenici na víno a hlavně kosterní pozůstatky. Archeolové, archeologové pak nalezli i zbytky tábora trosečníků na pobřeží zálivu PAO. Lingvista Alexandre François doložil, že mezi obyvateli Vanikora kolovalo ústní vyprávění o stroskotaných lodích. Podle této legendy domorodců bylo zřejmě okolo 50 trosečníků snědeno, Sněděno domorodci. Další zemřeli na různé nemoci a zbytek přeživších pak odplul z ostrova na člunu, který si postavili se zbytků lodi. Co se s nimi stalo dále, se zjistit už nikdy nepodařilo. A tak skončila výprava kapitána Laperus. Toto vše však záchranná výprava Dimonta Dirvina nezjistila. Ta pouze lokalizovala místo tragického konce Laperuse. Při kotvení na Vanikoru a hledání důkazů o Laperusové výpravě se však mezi posádkou rozmohla malárie. Kapitán se proto rozhodl vyplout a zamířit k severu. A pak, bylo to 2. května 1828, dorazil k ostrovu Guam, kde vyložil nemocné, jenomže to jich několik mužů na malárii zemřelo. I přesto, že většinu zbylé posádky trápily horečky, 30. května výprava odplula k domovu, na tom Guamu nechala ty nemocné a odplula a 25. března 1829 zakotvila Marseille. Zde loď uložila nemocné, cené vzorky rostlina zvířat k transportu do Paříže a loď pokračovala do Toulon, kde byl fakticky konec cesty. I tato výprava byla považována za úspěšnou. Dimond De Dirville byl povýšen a přijat do francouzské akademie věd, ale na druhou stranu byl v tisku kritizován za velkou úmrtnost na palubě. Celkem totiž ztratil 29 mužů a to bylo i na tehdejší dobu velmi hodně. Pošrámacenou pověst si spravil až po vydání několika publikací svého cestopisu ale o dalších osudech tohoto mořeplavce si zase řekneme za týden ve stejnou dobu.